Čau, tady je Random Innkeeper a vítej u mě v kuchyni, kde dělám historický jídla moderním způsobem. Dneska budu dělat mazanec. Mazanec už jsem dělal přímo podle historické kuchařky, ale tenhle bude jiný. Použiju moderní recept, ale inspiruju se historickýma surovinama. Nejdřív si proseju mouku, aby se nakypřila. Mám tu 230 g hladký a 100 g polohrubý mouky. Přes sítko si obě mouky prosej do mísy. Úplně nejdřív by si měl udělat kvásek, ale je karanténa a panika a lidi vykoupili všechny kvasnice. Prošel jsem všechny obchody v okolí a nikde jsem žádný nenašel. Nakonec se mi podařilo sehnat tyhle sušený. S těma popravdě nemám žádný zkušenosti, ale co jsem četl, tak odpadá dělání kvásku. Jednoduše smíchej sušený kvasnice s moukou a mělo by to fungovat, tak doufejme, že to vyjde. Klasický kvásek se u těžších těst, jako je to na mazanec, zadělává takzvaně na omládek. To znamená, že smícháš kvasnice, vlažný mlíko a mouku a uděláš takový lívancový těsto, takový hodně řídký lívancový těsto. Cukr se nepřidává, protože kvasnice si energii vezmou z mouky, kterou si ale musí prvně naštěpit a proto pak omládek necháš na teplém místě aspoň půl hodiny vzejít. Do mouky přidej asi 70 g cukru a vždycky, když pracuješ s moukou, přidej i trochu soli. Zásada je prvně smíchat všechny suché suroviny a pak až do nich přidat ty mokrý. Málo kdy se to dělá naopak. Do moderního mazance bys přidal ještě kůru z jednoho citronu a vanilkový cukr, ale citrony i vanilku bys ve středověkých Čechách hledal marně. Proto přidávám hřebíček a šafrán. 3, maximálně 4 hřebíčky, víc ne. Hřebíček je dost aromatický a na tohle množství to bude bohatě stačit. Hřebíček nadrť v moždíři a zamíchej do suchý směsi. Dál si připravím vlažný mlíko, asi decku, ve kterým rozmíchám šafrán. To dělám z toho důvodu, aby mělo těsto hezkou barvu a nebylo flekatý. Mlíko by nemělo mít víc než 35 stupňů, kvůli kvasinkám. Ideálně zkusíš teplotu tak, když do mlíka dáš prst a nemělo by být teplejší. V mouce si udělej důlek a vmíchej 70 g másla, jedno vajíčko, no to se mně nepovedlo, a vlij šafránový mlíko. Vařečkou začni míchat a vypracuj hladký, nelepivý těsto. To ti zabere dobrých 20 minut a dost si přitom posílíš bicák. Ze začátku se těsto dost lepí, tak se nelekni. V mouce se musí teprve vyvinout vazby lepku se škrobem a tím se vytvoří konzistence těsta, zjednodušeně řečeno. Aby se ti kynutý těsto povedlo, musíš splnit 3 základní podmínky. Jednak mu musíš věnovat dostatek času, ať už co se týče hnětení, tak i zrání a kynutí. Musíš ho připravovat při správné teplotě. To znamená, že než začneš, zavři v kuchyni okna a zavčas vyndej všechny suroviny, ať mají stejnou teplotu, ideálně pokojovou. A konečně musíš mít dobrý kvasnice a zacházet s nimi s respektem. Za žádnou cenu nesmí čerstvý kvasnice přijít do styku se solí nebo s tukem. Mohl bys tím dost zpomalit proces množení a v horším případě kvasinky zabiješ a můžeš začít od znova. Jak jsem říkal, nesvědčím ani chlad, ale ani velký teplo. Ke konci hnětení musíš těsto vařejkou nadlehčovat a podebírat. Začne vydávat typický sykavý zvuk a to je dobrý znamení. Říká se, že těsto začne pšoukat. Vmíchej do těsta 35 g mletých mandlí a 35 g rozinek a znova všechno prohněď a smíchej. Tenhle krok je volitelný. Až je těsto hotový, pomoučni si vál a těsto na něj vyklop. Udělej bochánek, překrej utěrkou a nechej těsto půl hodiny zrát. Po půl hodině těsto lehce propracuj a vytvoř 4 stejné bochánky. Tady tenhle krok je taky volitelný. Můžeš si jen udělat jeden velký bochník, který ale musíš dobře utáhnout, aby ti při pečení nepraskl. Bochánky si vyválej na 4 stejně dlouhý prameny a zkus udělat pletený mazanec. Ten jsem nikdy nedělal, takže to i pro mě bude tak trochu maturita. Překřiž je do čtverce tak, aby vždycky jeden pramen podbíhal a jeden byl přes. Vezmi konec, který podbíhá, a překřiž ho přes sousedící pramen a to udělej na všech stranách.
Tím se prameny otočí a vznikne ti tak nová řada pramenů, kde zase vezmeš ten podbíhající a překřižíš se sousedním. Pokračuj, dokud ti prameny nedojdou. Konce spoj a hezky založ podmazanec. Přendej na plech s pečícím papírem a nechej hoďku kynout. Já doufám, že to bylo srozumitelný. Když tak se koukni na video. Po hodině mazanec potři rošlehaným vajíčkem a dej péct do trouby na 160 stupňů na 40 až 50 minut. Jak je vidět, sušený kvasnice zafungovaly. No a tady je moderní mazanec s historickou chutí. Doufám, že se ti video líbilo, dej mi like nebo napiš komentář. Pokud chceš, dej mi i odběr. Taky mě sleduj na Twitteru, Facebooku a Instagramu. Koukni do popisku na detaily. A díky, že jsi vydržel až do konce a zas někdy na viděnou.